V Tachově se v sobotu 6. dubna uklízela Řekamže a její okolí. Organizace se ujal zdejší vodácký oddíl. Akce byla zároveň součástí celorepublikového projektu Ukliďme svět, ukliďme Česko. Řeku uklízíme po třetí a v rámci uklidu Česko jsme po druhých. Velký úklid startoval u mostu ve světcích. Pomoc vodákům přišly desítky dobrovolníků, přesně 45 dospělých a 10 dětí. Účast byla podstatně vyšší než v předchozích letech. Jsem velice spokojený a děkuji všem za to, že přišli. Jo. Kory tom, že si vzali do parády přímo vodáci. Další nadšenci sbírali odpadky na březích a v blízkém okolí řeky. Ze svědců se šlo směrem do města až na loděnici u minerálky. Hodně ty byly pneumatiky a plasty. To prostě vyhodí, když jsou kolem, tak to vyhodí ty řeky. Jo. Je škoda, že ty lidi ten bordel dělají, ale to tak vždycky bylo. Když si jednou za čas uklidíme a my, co jezdíme na ty vodu, tak aspoň si každý uvědomí, že když tam někde něco leží, tak je to včas třeba uklidit a ne potom, až se udělá takováhle akce. Ale tahle akce je určitě užitečná, jak pro nás, pro řeku, pro město, pro ty lidi, co chodí tím parkem, procházejí se. Tak já si myslím, že je to určitě perfektní. Projekt Ukliďme Česko dodával pořadatelům pytle na odpad a pracovní rukavice pro dobrovolníky. U nás akci finančně podpořilo také město Tachov. Vodáckému oddílu se podařilo získat i dalšího sponzora, který zajistil občerstvení. My jako firma podporujeme vždycky místní komunity, tam, kde působíme a myslíme si, že tato akce je prospěšná, a takže není pro nás problém to podpořit a rádi podporujeme takovýhle akce i účastníme. Nazbírané odpadky odváželi pořadatelé průběžně do zdejšího sběrného dvora. V řece a jejím okolí se našlo ledacos. Zmiňme třeba liže, nápravu z automobilu, několik kabelek, samozřejmě pneumatiky nebo poměrně zachovalý slunečník. Celkem bylo odpadu zhruba 800 kg. Mže je tedy uklizená, v sobotu 27. dubna ji vodáci symbolicky odemknou. Voda je slíbená, tomu bych chtěl poděkovat povodí a pojede se od přehrady až k mě na mirálku. může si dál. Doplňme ještě, že v rámci projektu Ukliďme svět, ukliďme Česko se o uplynulém víkendu konalo po republice přes 2200 úklidových akcí. Přímo u nás je kromě vodáků organizovali už v týdnu také základní škola Kostelní a střední průmyslová škola Tachov.